Dobrý večer. Host dnešního interview Z1 byl nejdál na poušti Atacama v Chile a nejvýše na vrcholu Mont Blancu. Nejoblíbenější jídlo nemá, protože prý sní vše. Za to mezi nápoji jeho favorit existuje, je to pivo. Rád poslouchá jazz a klasiku a jeho nejtěžším rozhodnutím bylo vyhlášení výjimečného stavu v době povodní. Nejvíce si odpočine u knížek nebo při nějakém běhavém sportu. A nečte jen tak něco. Naposledy to byly Baudelaireovy Květy zla ve francouzském originále. Kam ale naposledy doběhl, to už musí říct eurokomisař Vladimír Špidla sám. Vítejte v Praze, pane komisaři. Dobrý večer. Troufl byste si do Bruselu běžet? To je přibližně 1000 kilometrů. A nějaké etapy? To by bylo, i na etapy by to bylo dost. Náročné. Vy končíte v té roli eurokomisaře. Znamená to, že sestupujete z vrcholku politické kariéry dolů? Ne. Svět je daleko složitější a znamená to, že jdu někam jinam, ale ne dolů. Ve vás se projevil zkušený... Vrátit se do vlasti, to neznamená jít dolů. Jo. Ve vás je ten zkušený turista, který je zvyklý chodit nahoru a dolů. Ale dobře, vy míříte do Senátu. Trošku je mi divné, že to rozhodnutí, že teda asi do toho půjdete, dneska oznámil pan Paroubek, že jste to nebyl vy? No, já jsem s ním mluvil minulý týden a v podstatě jsem se chystal, že zítra o tom budu mluvit nějak ve větší míře. A už jste to nestihl. Ale ne, protože teď víte dobře, že už se o tom mluví delší dobu, čili... Ale vy jste tak váhal, že jestli... Ne, v pravém slova smyslu váhal, do určitý míry ano, protože to není úplně lehké rozhodnutí, jo, jakkoliv se to zdá, tak to není jednoduchá věc, se rozhodnout, že se člověk zase vrátí do politiky, ale v zásadě jsem... Ty informace už řekl, já nevím, před 2-3 měsíci, čili a to není... Nemáte pocit tak, jako, že vás tam strašně rychle sunou na takový vejminek do Senátu, abyste někde jinde náhodou se nesnažil? Ten pocit nemám. Ta myšlenka se zrodila úplně jednoduše, vysloveně v soukromých rozhovorech se sociálními demokraty z jižních Čech, tak mě pár lidí řeklo, že by měli zájem, že by to bylo rozumné, že by mě požádali, abych se rozhodl pro Senát. No a já jsem o tom uvažoval a pak jsem začal trochu sondovat situaci a rozhodl jsem se. Vracíte po letech do české politiky, ale ta politika je trochu jiná. Veřejnosti se zdá, že to je politika velrybářů, kmotrů na všech stranách. Stojí vám to za to, do této politiky se vracet? Tak musím říct, že politika sama o sobě je zvláštní, ale lidské řemeslo. Jo, je to tak, jako když si podíváte na obchod a víte dobře, že obchod se dá dělat velmi špinavě, anebo je to velmi solidní zaměstnání, které má smysl. Čili pro mě to je v tomto směru, má to smysl se angažovat v politice a má to smysl se angažovat ale ve své zemi. Vy jste hodně citlivý na jakékoliv náznaky třeba korupce. Je známá historka, jak jste odmítl jakési hodinky jako vánoční dárek. Byly drahé nebo? Ne, ale víte, v principu musíte počítat s tím, že vaše odpovědnost je rozhodovat nezávisle, a že nesmíte vytvářet situace, které to můžou nějakým způsobem omezit. Ono už i tak je to dost těžké. Z tohoto pohledu vás situace ve vaší ČSSD, ve vaší straně nějak trápí, nebo, jak by řekl pan prezident, zdviháte obočí nad ní, nebo něco takového? Nezdvihám obočí. Pro mě je sociální demokracie, sociálně demokratické hnutí, je to moje hluboké přesvědčení a myslím si, že je správné, abych se angažoval. Získal jsem určité zkušenosti, které nejsou obvyklé, teď se vracím domů a chci je použít. Ano. Myslím si, že tak 5-7 let ještě můžu být docela v pořádku a k něčemu. V Čechách samozřejmě zajímají lidi takové věci, že budete mít vysoký důchod evropský, asi 110 000 korun měsíčně. Vy byste vlastně ani pracovat nemusel, kdybyste nechtěl. Tak je pravda, že v té době, kdy jsem byl když jsem byl v Evropské komisi, tak jsem byl důchodově pojištěn a v důsledku, když to přepočítáte, tak je to přibližně ta suma, o které jste řekl.
fakt je, že třeba pro Němce je to něco úplně. A mě nejde tak o tu výšku, ale že byste nemusel pracovat. Já jsem jenom tím chtěl jenom vysvětlit, že ten výpočet je v podstatě vydefinován jako jakýsi evropský průměr. Či je to tak. Nemusel. Já taky do politiky nejdu proto, abych v ní vydělával. Vy byste se mohl vrátit do líbezného Jindřichova Hradce, vybrat si jedno z těch mnoha povolání, které jste v životě dělal. A jen tak pro radost, jaké byste si vybral povolání? Vidíte, že jsem si vybral politiku. Takže tu politiku, no ale třeba vás bavil i pošťák, vy byste nafasoval brašnu, kolo Ukrajina a rázoval byste po obcích. No, jako co opravdu takové povolání, které je povolání mého srdce, to je archeologie a památková péče. To je pravda, když jsem se, to je věc, která je skutečně mě blízká. Ale rozhodl jsem se pro politiku, protože mě zajímá společnost, zajímá mě moje země a myslím si, že můžu ale prospět. Když vám ta archeologie dělá takovou radost, tak já bych vám taky udělal radost. Tady kolegové, amatéři, archeologové se chtěli pochlubit a říkají, z čeho byste tady měl radost? Já nevím, jestli vám to takhle můžu přihrát, jestli vám to, jestli to tu nezbouráme společně, jestli vám to něco jakoby říká tady, mě nic samozřejmě. Tohle, to je poměrně, tohle to jsou pazourky, ale to musím říct, že už dlouhou dobu jsem se ničím nezabýval a tohle to je to je kus nádoby, vidíte horní okraj a je to středověká keramika, ale s datováním bych si hned tak teďka už neporadil. Já samozřejmě tomu nerozumím, ale skutečně tohle jsou pazourky od ořechu. Měl jste radost, když jste našel pazourek, byl to úlovek? No, já jsem se zabýval středověkou archeologií, jo, takže pro mě hlavní nálezy jsou středověká keramika, různé drobné kovové předměty, tu a tam nějaká mince, anebo taky jsem se zabýval, když jsem studoval, tak na několika nalezištích z doby bronzové, takže pazurky ze starší doby kamene, ty jsem nikdy v terénu nenašel. Takže vám snad udělají radost. Vraťme se zpátky do Bruselu. Vy jste autorem, pokud jsou mé informace správné, jakési nové antidiskriminační směrnice, nazývá se taky Špidlova směrnice. A Škarohlídi tvrdí, že vlastně vy tam rozšiřujete tu ochranu i mimo pracovně právní vztahy. To teda znamená, že jde i o diskotéku, hospodu, taneční. Ta věc je trošku složitější. Jo? Ta platná evropská směrnice pro důvody etnicity je rozšířená i mimo pracovní trh. Čili já to nerozšiřuji ochranu proti diskriminaci mimo pracovní trh. Ale protože směrnice definuje, která chrání v pracovním trhu, tak chrání etnicita, rasa, přesvědčení, stáří, handicap a podobně. A já si myslím, že není správné dělat hierarchizaci těch jednotlivých důvodů, protože ty zasahují vždycky důstojnost člověka, čili já rozšiřuji to, navrhuji rozšířit tu ochranu na ostatní důvody diskriminace. Ale jde o ten praktický dopad. Myslíte, že se teda budoucí evropští mladíci mají obávat toho, že když nějaká dívka nebude spokojena s průběhem rande, že je může nařknout z toho, že jí jaksi třeba se k ní chovali urážlivě nebo ji ponižovali? Mezi mužem a ženou je to taková jemná oblast poněkud. Ne, to ne. Absolutně nehrozí. To je... Ale například, když budete starší člověk a budou vám v pojišťovacím systému jenom z důvodu, že jste starší, vám odmítnou dát třeba revolving, tak to bude jejich chyba. To nebude usmět. Přiznejte se, že byste se v tom Bruselu cítil dobře, možná líp než té české politice. Mně připadá, že i ta mluva, která se tam pěstuje, je blíž tomu, jak vy se vyjadřujete, než tomu, jak jsme v Čechách. A někdy to vedlo i k tomu, že Češi nevždy vám rozuměli a měl jsem pocit, že v tom Bruselu vám rozuměli lépe. Tak je pravda, že evropská politika je opravdu velmi, velmi zajímavá. To v každém případě, protože ta příležitost porovnávat třeba sociální systémy 27 zemí a hledat mezi nimi kompromisy,
to je něco mimořádného a to je skutečně na evropské. Ale je to zahaleno takovými zvláštními větami a slovy, kterými my nerozumíme. Já jsem si třeba vybral váš citát. Další klíčovou otázkou do budoucnosti je, jakým způsobem stanovit optimální mix politik pro oblasti, kterých se stále dotýkají konvergenční síle. Jako běžný občan někdy má problém rozumět té větě. To jo, to je pravda. Vy sám sobě rozumíte v každém okamžiku. Jistě, že ano, ale je pravda, že ta řeč je někdy příliš komplikovaná a že problém převést ji do jednodušší podoby je prostě trvalý problém a existuje vždycky. Ovšem fakt je ten, že když si vezmete třeba řeč vysloveně českých právních předpisů, tak ona si svou složitostí nezadá. Ale to je chyba, jo? Je to chyba těch, kteří to formulují. Možná, že ta formulace sama po sobě, protože je určena odborníkům, chybou tak není, ale má určitě následovat nějaká rozumná vysvětlovací kampaň nebo vysvětlovací způsob. Mohl by stačil takový překladový slovník z bruselštiny do A to není lidštiny. To není jenom z bruselštiny, jo? To byste měl udělat překladový slovník z právničiny, překladový slovník z odborné hantýrky medicíny a podobně. Těch překladových slovníků by se našlo hodně. Ano. No. Teďka vaším nástupcem pan Fiele už byl na grilování a velice se tam líbil. Líbil se i vám? Líbil se mi, já jsem vždycky byl přesvědčen a taky jsem mu, když byl jmenovaný, tak jsem mu nabídl, že mu řeknu, předám všechny zkušenosti, které si myslím, že by měly cenu. Měl zájem? Měli jsme příležitost se asi třikrát sejít a diskutovali jsme spolu opravdu řadu hodin, protože to jsou určitě informace, které máte a je dobré je předat. A mně se líbil, byl dobrý. A vzpomenete si na vaše grilování, když byste byl grilován? Samozřejmě, že ano. To není žádná lehká úloha, protože poslanci v Evropském parlamentu jsou kompetentní lidi, kteří se vyznají ve svých oborech a současně ovšem na to nahlížejí z nejrůznějších politických stanovisek, čili najít řeč, která je věcně správná, a přitom i diplomaticky odpovídající. Já jsem si našel také kouzelné hodnocení toho vašeho vystoupení tehdy, jako erudovaný, připravený komisař, ovšem s dovětkem, slovo charisma nebylo na ničí rtech, popsal dojmy mluvčí samozřejmě Evropské lidové strany. Máte pocit, že vám něco jako charisma chybí, že to je ten poslední střípek do toho, abyste byl takovým politikem? To je otázka pro jiné. Jo. Mě těší, že nepochybovali o tom, že svému oboru rozumím, že to, čemu jsem zastával, to rozumím a charisma, to fakt jinak. Záleží možná na jiných. Možná nejste mediální typ, že jo. Takový ten, to dneska se všechno prodává přes kamery. Nemáte pravdu. Je to podobně jako, nevím, jestli jsem mediální typ nebo nejsem, ale je to podobně jako desetiboj. Jo? Některé disciplíny máte silné a jiné jsou slabší. No a ta rovnováha je vždycky, že se musíte zlepšit v těch slabších, ale nesmíte to přehnat, abyste neoslabil ty silné. No, lehký to není. Ale vy jste to zkusil například tak, že jste na tiskové konferenci v rámci kampaně proti přílišnému hluku pustil novinářům hluk motorové pily 105 decibelů. To byla spíš taková pomsta novinářů, ne? A nebyla to pomsta, ale jenom jsem chtěl opravdu ukázat, jaký je to hrozný řev. Vy prý, když se naštvete, tak někdy zvýšíte hlas, ale taky jdete běhat. Běhal jste z tohoto důvodu často v Bruselu? Běhal jsem, já běhám rád a z tohohle důvodu jsem moc často neběhal, ale samozřejmě někdy byl člověk naštvaný a vyčerpaný a tak jsem to využil, protože tak ze sebe to napětí dost dobře dostanete. Buď musíte hodně pít, nebo dělat jiné věci velmi intenzivní, anebo můžete sportovat, já jsem běhal. Vy jste běhával dvakrát až třikrát týdně, ještě před těmi 10 lety, to z toho se držíte ještě? No teď poslední rok ne, protože jsem běžel před rokem v Bruselu maraton a vypadla mi plotínka. Jo. Tak to je nepříjemné, tak to se musíte teď šetřit. No. Taky u nás vás proslavila hadovka, váš kulich. V Bruselu je taky tak slavný, nebo je to jenom v Čechách pojem?
No, hadovku nosím, protože to je moje oblíbená čepice opravdu. A v Bruselu občas se taky vyskytne. Nedávno jsem mluvil s jednou paní z Maroka, která mě viděla v hadovce a říkala, že v pohoří Atlas setkají zrovna takové. Tak možná, že jsem na stopě původu hadovky. Když si vemu premiéry, jako byl Klaus, Zeman, Topolánek, nakonec i Gross, každý měl jakoby své lidi. Svůj fanklub, lidi, kteří ho podporovali, kteří si spojujeme s těmito jmény. U vás mi to chybí. Je to náhoda? Koho vy máte, jakoby, že byste řekl, to je Špidlovec? To je těžko říct. Fakt je ten, a na to jsem docela hrdý, když samozřejmě není to tak dalece moje zásluha, ale přece jenom. Já jsem spolupracoval se spoustou lidí, se spoustou odborníků, měl jsem své poradce, a nikdo z těch lidí, co se mnou spolupracovali, se, jak se říká, nedostal do řečí. Jo? V ničem nikdy nebyl namočený. Tak to jsem rád. Ten, kdo byl po vás, Stanislav Gross, ten je dneska symbolem takového jakoby zneužití politické moci k osobnímu prospěchu. Cítíte se vy trošku jakoby spoluodpovědný za Stanislava Grosse, že jste dopustil jeho nástup po vás, že o lidi, o které se opíral on, jste se možná opíral i vy? Tak pokud jde o osud Stanislava Grosse a jeho život, tak to je jeho život. A všechny věci, které jste řekl, tak se dají říct, anebo taky se nemusí říkat a může to být pravda, není to pravda, nemusí to být pravda. Já jsem nikdy nezaznamenal, nebyl jsem postaven před důkaz něčeho, co by mě mělo zarazit. A pokud jde o Stanislava Grosse, tak tehdy jsem odstoupil proto, že jsem nedostal dostatečnou podporu svého ústředního výboru k určité politické koncepci. A nemůžeme nezmínit, aspoň krátce, Miloše Zemana znovu vstupuje na politickou scénu, uspěje ve volbách, co myslíte? Já nejsem žádný prognostik na téma volby a volební výsledky. To je ještě 4 měsíce, takže... Ani vás nějak neznepokuje, že teď se objevilo to spojení s Lukoilem a já opravdu nemůžu říct, to nesleduju do té míry, abych věděl, jestli je v spojení s Lukoilem nebo není a co to všechno znamená. Samozřejmě, že mám pocit, že ten plán jeho na politický návrat může oslabit českou levici, ale myslím si, že to není tak vážné. K vám patří takové hluboké sociální cítění. To máte z rodiny, vaši rodiče byli hodně levicově orientovaní, ale zároveň tatínek byl také temperamentní člověk, rozený vypravěč, údajně dokázal bavit celou společnost. Čím to, že se mi to možná zdá, že jakoby jablko padlo hodně daleko od stromu? No, problém je ten, že člověk je plod ze dvou stromů, jo. Takže ty dva stromy, co byly vedle sebe, měly skřížené větvičky a z nich žuchlo jedno jablko. A ten druhý strom nebyl tak veselý, jako můj táta. A vy jste nikdy jako tím směrem herectví a do toho života jste se nepokoušel, nebo jste cítil v sobě, že prostě jste z jiného těsta, z toho druhého stromečku? Ani moc ne, jedna věc. A druhá věc je, že můj táta byl opravdu nadaný. Jo? A když potom se porovnáte s určitým nadáním, tak vidíte, že ho nemáte. A možná, že ve vás také zarezonovaly ty šumavské hvozdy, kde jste měl dědečka, který vás vedl k přírodě. To je pravda. Já jsem měl dva dědečky v jižních Čechách, že mámina dědu, který byl chirurg a druhýho dědu tátova, který byl v Hůrce v Pošumaví, čili na Krumlovsku. A ty pro mě byly velmi významní z řady důvodů a právě Šumava a chodit v zimě na lyžích po lesích. A byl jste aktivní ochránce přírody, tak mě napadá, vy byste mohl vstoupit do strany zelených. Tam je takovýho sympatického předsedu, je mladý, slušný, zdá se. Možná byste se rozuměli, co říkáte? Tak já jsem přesvědčen o tom, že existuje jaksi hluboká příbuznost mezi sociální demokracií a zelenými. Když bych to popsal jednoduše, tak sociální demokracie sformulovala svého času ideu, že lidi nejsou k tomu, aby se skonzumovali,
a zelení jdou v tomto směru dál a říkají, že to není ani příroda. Čili já cítím blízkost, ale jsem sociální demokrat. Ano, takže to i zůstanete, takže nemám se zeptat třeba, že jestli vás nechtěli, že bych to zprostředkoval. Ne, ne. Takže rozumím tomu dobře, že Vladimír Špidla mění dres jenom tehdy, když si ho spotí. Někdy ani to ne. Teď. Někdy ani to ne. To byl stále ještě eurokomisař Vladimír Špidla. Děkuji, že jste k nám přišel. Naschledanou. Děkuji. A zítra tu přivítám předsedu Akademie věd České republiky, profesora Jiřího Drahoše. Hezký večer.